Na statečné kluky a neméně odvážné holčičky čekala v pátek 29. září strašidla. A ne leda jaká. Některých se báli i rodiče, kteří šli jako doprovod a strašidelnou atmosféru si spolu s dětmi v nádherném prostředí roubených chaloupek i řeky Chrudimky opravdu vychutnávali. Centrum Jana 23. již po čtvrté pořádalo ve večerních hodinách strašení na Betlémě, které bylo opět velmi vydařenou akcí pro širokou veřejnost. Ani letos se neobešlo bez obětavé práce členů sboru dobrovolných hasičů Hlinsko, kteří se starali nejen o bezpečnost zázemí, ale zároveň byli zapojeni v netradičních oblecích do strašidelného večera. Na přípravě celé akce se podíleli i pracovníci informačního centra a mnoho dalších lidí. Betlém byl originálně vyzdobený, všude poletovaly zavěšení netopíři, objevovaly se hadrové panenky, svítila dýňová světelka i ozdobené sklenice s malými strašidýlky. Aby prostředí Betléma bylo ještě více tajemné, vše doplňovalo ozvučení celého prostoru, ve kterém mohla všechna strašidla předvádět své umění. A kdo všechno na malé odvážlivce čekal? Za chloupkami se vynořovali zombíci, objevily se bílá a černá paní, na návštěvníky tu čekali i klauni, radostný a smutný. Jako každým rokem nemohli chybět ani duch, pavouk, kostlivci, alchymisté nebo podivíni. Děti se setkali s čarodějnicemi, krokodýlí dámou, loupežníky, hejkalem a mrtvánky. Strašení si nenechali ujít ani čerti, upíři a smrťák se smrtkou. Návštěvníci večera mohli potkat na 13 stanovištích 31 strašidelných postav. Snad proto jich přišlo více než 400. Z toho bylo 257 statečných dětí. Letos si strašidla vyčarovala i kouzelně krásné počasí. Dosyta vystrašila všechny příchozí a celý večer se opravdu povedl. Poslední prohlídka strašidelného prostoru byla o 9:30 večer. Poté přátelé z centra Jana 23. uklidili a kolem 23. hodiny odcházeli domů. Tak na viděnou zase za rok, milá strašidla i milí návštěvníci. Tak pojď, pojď zlobiváku. Povíš nám básničku? Umíš nějakou? Pojď se, jdem se pojet, jak ji tam vaří děti.